Trenére, jaká je Marotka před utkáním z Plzní? Tak Matuš Čunka má Koňara, ale dneska už trénoval, takže si myslím, že bude v pořádku a Tomášovi Mičelovi včera chytli trošičku záda, takže nějaký skříplej nerv, ale to si myslím, že taky je v péči maséru, který ho napraví a myslím si, že taky bude v pořádku, takže mimo vlastně Martina Dobrotky, který už taky začal vlastně vyklusávat, tak jsme vlastně kompletní. Milan Nitranský, který měl po Příbrami problémy s kolenem, už také trénuje? Ano, ten už absolvoval vlastně s hráčima, kteří nehráli v neděli po zápasový trénink, takže je v plný zátěži a taky bude připravený k zápasu. V sobotu čeká Slavii momentálně první tým Gambrinu z ligy Viktoria Plzeň, také největší aspirant na titul. S čím Slavia do Plzně pojede? No tak určitě nic měnit nebudeme, chceme se prezentovat prostě tou samou hrou, co jsme se snažili hrát proti Jablonci. Samozřejmě Plzeň musí, hraje o titul, myslím si, že budou mít i v paměti ten zápas před minulou sezónou, kdy jsme v závěru prostě tam vlastně ten zápas dovedli do remízy, takže určitě já si myslím, že teďkon Slávie nebo kluci jsou možná psychicky na tom líp, protože Plzeň horko těžko porazila Budějovice, takže po té psychické stránce si myslím, že naše mužstvo si myslím možná bude v menší výhodě, ale samozřejmě Plzeň je konsolidovaný tým, hraje dlouho spolu, takže velice těžký utkání. Tak já si myslím, že jsme po zápase s Jabloncem si dokázali, že fotbal hra umíme a že jsme si určitě hodně zvedli sebevědomí a respektujeme a jedeme tam s pokorou, ale my se pokusíme odvíct tři body. Plzeň vedla 2-0, měla to pod kontrolou, tak asi takový to malý sebeuspokojení tam bylo, ale Budějovice toho využili a pak prostě při troše štěstí ty Budějovice mohly odjet s třema bodama, ale samozřejmě Plzeň, jestliže hraje proti Slávii, tak je to úplně něco jiného pro ně a oni budou prostě koncentrovaní po celých 90 minut a samozřejmě budou chtít Slávii porazit, takže v tomhle tom vidím jakoby rozdíl, že budou samozřejmě vyhecovaný a bude to hrozně těžký utkání. Ono je to těžký každý zápas někomu dávat, já nevím, 2-3 góly, jako Plzeň dala 2 góly. Měla to ve svých rukách, ale pak prostě dostali 2 blbý góly, ale byli schopni prostě ještě vyhrát, takže sílu má a bude to určitě těžký. Já si myslím, že jejich útočný fotbal bude vyhovat i nám. My se budeme taky snažit hrát útočně, takže si myslím, že to bude dobrý zápas. Jak bude těžké pro tebe jako pro útočníka překonávat obranu Plzně, případně golmana? Tak já si myslím, že to bude stejný jako v ostatních zápasech, i když, jak říkám, Plzeň hraje útočně, takže tam se snaží útočit i beci, takže tam bude třeba i pro nás víc prostoru, takže věřím, že se prosadíme. Nejen já, ale třeba ostatní.